Majstře, můžu se vás něco zeptat? Promiňte, že vás vyrušuju. Proč podporujete Karla Schwarzenberga? No tak já si myslím, že on na ten hrad patří. Já už jsem vlastně někdy před 11-12 lety jenom rozhovoru, ještě než tam byl Klaus, říkal, že vlastně tam patří Schwarzenberg, ale asi by neprošel parlamentem. Takže teď doufám, že projde národem, že protože jako kdo jiný na Hradčany. No, vy jste žili hromadu roku v emigraci, že? No a pak jste se vrátili dom, zažili jste Václava Havla, zažili jste Václava Klauza. Jak byste hodnotili Václava Klauza? No tak je to takový rozdíl noc a den, že to opravdu ta Klausova, bo naštěstí ten prezident nemá ty 100% pravomoci nad politiku národem, ale co mohl, opravdu zdeformoval, pokazil, izoloval nás. Takže nedávno jeden kamarád, co jsem přijel z Německa, jsem mu říkal, a co se o nás vlastně tam ví? A on říkal, jako za Husáka, nic. Protože, a to se podařilo hlavně tomu Klausovi, protože to je ten reprezentant, že nás odřízl od toho, že v Evropě o nás někdo ví. A jako malinký národ, to je trošku... Jsme závisí na někom větší a mám podezření, že ten Klaus nás chce dát závislí ne na té Evropě, ale asi ti Rusové vzadu jste byl rušky. Já jsem si myslel, že já mluvím horňánsky trošku, takže nevadí vám, když mluvím v nárečím. Já jsem si myslel, že ten Václav Klaus bude takovým nástupcem Václava Havla, ale on asi nebyl. Já jsem si to myslel, ale teďka teda Karel Schwarzenberg může být tím nástupcem, může i v té šlepě, protože je to člověk, který už ho dělal u toho Václava Havla. Ten by to mohl vrátit na kolej vlastně toho, že jsme demokraté, že přemýšlíme demokraticky, že jsme velkorysí a tolerantní. A to je všechno, co ten Klaus prostě zabil. Ten zavádí netoleranci, chudé jedince, naprosto proti občanské společnosti, že říká, chcete dělat v politice, tak jděte k volbám, to je vše. No, dobré, takže vy máte jak velikou rodinu, já jdu teďka do soukromí. Zeptám se, jak máte velikou rodinu? Myslíte, kolik dětí má? Kolik máte? No všechno, celou rodinu vaši. Manželek jsem měl 3, děti mám 3. Všichni budu volit Karla Schwarzenberga. No, tak, demokraticky. Ještě nemůžu. No tak ta 17-letá ještě nemůže. Ale sleduje to. Ta 21-letá, ta bohužel pozejtří musí do Edinburghu na univerzitu, takže jí to mrzí, že ale syn bude volit Schwarzenberga. Takže skutečně podle svého rozvážení, ne jako, že byste řekl... Všechny bývaly ženy taky. Takže děkuju. A co se jen zeptat, víte, kde leží Horňánsko? Horňánsko ano, vím, já jsem tam dokonce i občas se tak jako objevil. Velké na velistu jsem ještě nehrál. Petr Jandaně Rekeo, nedávno, jak jsem byl tady v Praze, v televize pěse, že Kyjov leží někde na Brněnsku. To nás úplně šokovalo, že když nevěděli, že kde leží Kyjov, město Kyjov, když to je centrum slováckého folkloru skoro, že? V Kyjově jsem hrál už několikrát. Takže já mám právě, abyste jeli do Velké nad Velišku. Tak můžu vás pozvat teďka přímo tady tuto kamerku, tak já vás zvu tento rok do Velké. To bych rád. A já vám zahraju nějaké balady, které nazbíral František Sušil před 150 let. No my zpíváme ani nevím, kolik roku ty Sedlásky a ty tále pěsničky, to mi ty roky, a také to je staré. Ale ty jeho jsou už zapomenutí. Takže děkuju.